Today ain't your day, pancakes. Takže čau lidi, vítejte u prvního dílu informačky a chci vám říct něco, počkejte, jenom tady, jenom chci vám říct, že budu natáčet parkour mapy a budu natáčet i mody. Takže budou dvě nové série, a to teda ty mody a ten parkour. Bude to s různýma hráčema. Možná Mogika s tím, na ten YouTube vám dám. Toho vám dám YouTube do popisku videa. A teď hlavně co mám v plánu úplně je... Čekejte. A hlavně je, že chci točit teda hlavně ten Minecraft a teda ty parkour mapy a ten Minecraft, ten Minecraft, ještě ty parkour mapy a ty mody a mám připravený dva mody, dokonce, jo 4 dokonce to jsou asi. Takže jedno je not and out items, to je vlastně, jako by jsem řekl, tak nějak podle mě teda vylepšený too many items. A ten si teda ukážeme potom. A potom ještě potom ještě tam bylo car mod a animal bike a ještě minimapku teda taky. A teda budu natáčet teda s různým kdyby jsem ten parkour. Možná tam budeme někdy 3, někdy to 2, jako myslím dohromady, takže i se mnou budeme 2, takže třeba Mogíka to dám teda do popisu, kdyby se to ten mi ještě neposlal jeho channel. Ano, je 21:57, je sobota, 9.6.2012. Oh yeah, bitch. Já se nejspíš ukončím a těším s váma u dalšího videa. Tak čau.